Jmenuji se Vito Scaletta. Narodil jsem se na Sicílii 1925. Ten prcek, to jsem já. Stojím se svýma rodičema a sestrou Franceskou před naším domem. Ve skutečnosti si z vlasti moc nepamatuju. Až na to, že jsme to měli tvrdý. A že se táta jednou rozhodl, že je na čase se odstěhovat. Pryč ze Sicílie. Přes moře. Začít nový život. V Americe. V životě jsem nikdy neviděl nic tak fantastického jako Empire Bay. Byla to krása. Ale taky jsem nikdy neviděl nic hnusnějšího, než byla ta špinavá díra, ve které jsme měli bydlet. Americký sen. Byla to noční můra. Táta začal pracovat v přístavu pro chlápka, co nám pomohl emigrovat. Byla to strašná dřina. A to málo, co vydělal, většinou hned prochlastal. Rodiče mě poslali do školy. Musel jsem umět anglicky. A to bych se ve čtvrti plní Italů nikdy nenaučil. A tak jsem potkal Joea. Vito, pohni sebou! Nemáme na to celou noc! Časem se z Joea stal můj nejlepší kámoš. Oba jsme byli chudí, rozumná práce se nedala sehnat. Do prdele. A tak jsme začali dělat kšeftíky. Stát! Policie! Stůj! Vito, tudy! Hoď mi tu tašku! Stůj nebo střelím! Kurva. Fajn, hajzle. Roztáhni nohy a opři se rukama o plot. Promiň, Vito. No, jednou nám jeden kšeft moc nevyšel. V roce 1943. Amerika byla ve válce a armáda potřebovala na invazi v Sicílii chlapy, co se dokážou domluvit. Bylo mi 18, tak proč se nevrátit domů? Nechtělo se mi do lochu. Operace Husky. Přidělili mě k 504. parašutistické. 11. července měli náš oddíl zhodit na jižním pobřeží Sicílie, ale trefil nás flak a museli jsme vyskočit hluboko za nepřátelské linie. Pát jsme přežili jenom 3. Nebejt místních partizánů, bylo by po nás. A tak když do města přišli Mussoliniho vojáci a začali zatýkat místní, rozhodli jsme se jim pomoct oplatit. Se nessuno parla, quest'uomo morirà. Fine, Scaletto. Allora, Stile. Traditori! Pensavate di poterci prendere? Přesunem se! Ke mně! Do prdela, pojďte! Držu! Desátníku! Tohle říká, že jsem dobrý vojáci. Super, fajn! Ty a Williams, sundejte ten kulomet! Pak najdeme vězně. Potřebujeme každýho, kdo udrží houchač. Kudy to nepůjde? Máš granáčka, Leto! Bacha! Hoď do toho hodná granát! Skeleto, jsi živej? Jo, skoro.
valet na prdeli a pohyb! No, do prdele. Di stare attento. Fregatene di fare attenzione, fai ciò che ti è stato detto. Che diavolo sta dicendo? Chi si crede di essere? Non perdo la palla. Ma è davvero Don Cao? Cacetto, un congè quando samaretà come cucina. Ma chi è quello? Lo conoscete? Lo conoscono tutti. Don Calò è un uomo d'onore. È uno stupido trucco degli americani, non ditemi che gli credete. No, è davvero Don Calò. Ogni tanto dovreste ascoltare i consigli di noiazzi del posto. Ci arrendiamo. Sapete che potete affidarvi di me. Che ne dite, eh? Don Calò, alla va Sicilia. Ben grazie, vzdala celavo in scappo sadka. Proč? Protože jim to řekl. O dva roky později mě nějaký nácek trefil. Chvíli jsem si pobyl v nemocnici a pak jsem dostal měsíc dovolenku, abych mohl domů. Vito, tady! Joe! Hej, vítej doma, kámo. Jak jsi to věděl? Mám svý zdroje. Tak pojď, pojedeme. Pěkná kára. To patří k mý práci. Je mi jasný, že se těšíš domů, ale nejdřív zajdem na pivo. No jasně. Tak tady to je Empire Bay.
Řekni mi pravdu, chybělo ti to? Hele, sere medvěd v lese. Jako ne, že by tohle město na mě někdy bylo nějak hodný, ale co bude lepší než zákon? Kde se kurva vzala ty zasraný počasí? Prej to nejstudenější zima v historii. Podle novin to tak bude ještě pár týdnů. Ale neboj se, dobrý drink tě zahřeje. Jak je to dlouho, co jsme si spolu vypili, to 2 roky? Skoro 3. Večírek, který osečili, jo, pamatuješ? No tak, Vito, hele, poslední drink jsme spolu měli hned po pohřbu tvýho tatíka. Těsně předtím, než to uvedli. Moment si. Jsme spolu 5 minut a už mluvíme o mým zatraceným fotrem. Co takhle zmíníte? Tak povídej, brácho, jaký to tam bylo? Furt jsem čet noviny, abych byl v obraze a moc dobře víš, jak nesnáším luštění písmene. Jo. To vím. Nakopali jste Mussolinimu prdel, co? No v podstatě. Trochu nám pomohl jeden chlápek, Don Calo. No neříkej, Don Calo, o tom jsem slyšel. Fakt? To si vsaď. Znám tady takový chlapy, jako je on. Mafiáni. Když pro ně makáš, seš v pohodě, když je nasereš, seš mrtvej. Vidím, že ses nefláká. Jo, a prej si dostal medaily, co? Od starýho Petna. He, takže seš pravej válečný hrdina, co? A co pak, ujel si pár sicilských štětek a jel si domů? Jo, jasně. Jo, stará vlast. Tady můžeš ujet všechno, co má díru a dejka a všichni na to kašlou. To je ale země. A taky na starý dobrý USA a na to, že seš doma.